stromem roku 2024 v České republice se stal 800letý dub rostoucí v Lukavici na Chrudimsku. Anketu pořádala nadace Partnerství, která výsledky vyhlásila v brněnské Hvězdárně. Letošní vítězný dub získal přes 9900 hlasů. Lukavický dub je vysoký 31 metrů a obvod kmene má 7,1 metrů. Odolal pokusům o likvidaci i orkánu. Díky vítězství v anketě jí čeká odborná péče a také postup do únorového kola ankety Evropský strom roku. Do povědomí mnoha lidí se dostal strom, který byl po dobu 800 let svědkem dlouhého historického vývoje a života lidí v Lukavici. On sám a jeho okolí se po několik měsíců stalo i místem návštěv turistů a obdivovatelů přírody. Strom je chráněn od roku 1990 pro svůj vzrůst a jako krajinná dominanta. V obci Lukavice roste ještě jeden památný strom, který dosahuje výšky asi 25 metrů, roste na nepatrné vyvýšenině a obvod kmene přesahuje 6 metrů. Jeho stáří se přibližně odhaduje na 400 let. Díky své výjimečnosti patří oba stromy mezi chráněné památné stromy České republiky.